Tak dobrý den, já vás všechny zdravím, všechny posluchače dnešního živého vysílání a také zdravím všechny, kteří sledují tento rozhovor ze záznamu na platformách iTunes, Spotify nebo Google Play. Já si tady často zvu zajímavé osobnosti, které mají co říct podnikání, leadershipu a celkově k tomu, jak přes firemní prostředí můžeme pomoci utvářet lepší společnost tady na této planetě. A dnes dovolte mi, abych přivítal mého dnešního hosta, Tomáše Heislera. Ahoj, Tome. Ahoj, Romane, a dobrý den všichni. Tomáš se totiž věnuje tématu práce a budoucnosti podnikání. A když jsem se díval na jeho webovky, tak samozřejmě tam má nějaký přehled, který bych chtěl jenom v krátkosti zmínit, že přinesl hnutí Svoboda v práci tady v rámci České republiky, koncepci svobodné firmy, spolu založil společenství organizací Slušná firma a nakladatelství People.com. A mě tom zaujal, četl jsem jeho knihu Dobrý život, který měl podtitul, jestli je vůbec v dnešní společnosti dobrý život vůbec možný. A je to sice taková velká bichle, ale fakt jako Tome, tvoje názory, které jsi pozbíral různě po světě a na základě svých zkušeností, tak mě dostali, tak jsem si říkal, že bychom si na toto téma, jak by mohla vypadat budoucnost podnikání, mohli pohovořit. A možná na úvod, Tome, ještě mě řekni, jak ses dostal k těmto tématům a jako, jestli máš i ty nějakou firemní historii? No, firemní historii mám relativně dlouhou, protože mi je 51 a ve firmách jsem 24 nebo v kolika člověk odchází z vysoké školy, už ani nevím. 8 let jsem dělal v korporacích Dow Egbert, Svitana, GE. Pak jsem odešel, založil jsem People.com jako tehdy poradenskou firmu. Do té doby vlastně ještě při škole jsem zkoušel, myslím, 3-4 takový, měl jsem šnečí farmu, s kamarádem jsme vozili africký umění do Prahy, takový jako velmi okrajový podnikání, ale zkušenosti to byly zajímavé. Včera jsme tady měli takový minisraz se spolužákama z MBA, to byla taková vlastně jako moje intenzivní 3letá business zkušenost teoretická, s který vlastně jsme se shodli s těma spolužákama, že si nic moc nepamatujeme, že vlastně velkým přínosem bylo to, že nás to vlastně jako propojilo a že z toho vznikla taková hezká komunita. A k tomu tématu dnešnímu práce a budoucnosti podnikání jsem se dostal postupně tak, že jsem si začal všímat, že lidi místo toho, aby pracovali ve smyslu tvorby něčeho užitečného pro ostatní, tak prostě od pondělí do pátku hákujou. To znamená, že dělají něco, k čemu velmi často nemají vztah, co je nejtěžší, co velmi často není užitečný, co velmi často považují sami za zbytečný výměnou za peníze, za který si pak kupují to, co považují za život, někdy o víkendu, po večerech, o dovolení a pak o nějakých jakoby těch svátkách. A mně to přišlo jako šílený mrhání, tak jsem se tomu vlastně, můj začátek byl, že jsem se tomu začal divit. Jenom jsem prostě si nemohl pomoct, začal jsem líst před lidi a říkám, hele, tohle přeci není možný, jako pojďme si něco udělat. A tak jsem se samozřejmě dostal k firemnímu světu, protože že jo, vlastně ta práce je jako podmnožina toho, jak funguje firma. A od toho, jak si zmiňoval svobody v práci, což bylo vlastně o tom, jak nastavit firmu tak, aby lidi mohli spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, jak, s kým, za kolik budou dělat, tak z tohohle toho bodu, což byl někdy rok 2010, jsem se do dneška dostal vlastně k takovému celostnímu, bych řekl, náhledu na firmu jako na velmi důležitý prvek v lidské společnosti, který vlastně pomáhá spolu utvářet to, jak vlastně se nám žije. A jak, ty jsi to i říkal, jak vlastně bychom se i mohli postavit krizím, kterým vlastně čelíme, že ta firma může sehrát a sehrává obrovskou roli. A to nás možná i spojuje, tady ty naše vize, protože já si myslím, také často pracuji s firmami a s majiteli firem, lídry. A já věřím, že opravdu tyto společnosti mají velkou sílu něco změnit v té společnosti. A samozřejmě, a tak jsem chtěl i strukturovat ten dnešní rozhovor,
aby jsme nebyli jenom na nějakém snovém obláčku, jako jak by mohl vypadat nějaký ideál, ale aby jsme dali lidem i inspiraci, co pro to každý z nás můžeme udělat, nebo když máme nějakou firmu a teď nás zaujme nějaká myšlenka, že by tohle byla hezká budoucnost, tak jako čím začít. A záměrně i dnes bych chtěl používat jednoduché termíny, takže klidně ty mluv, jak potřebuješ, ale já ti do toho budu skákat, když něčemu budu cítit, že by běžný člověk třeba nerozuměl. Je to v pohodě takhle? To jsem zvědav, jestli mi skočíš, protože já jsem z rodiny, kde základní komunikační strategie jsou domněnky, což mě vede k tomu, že se snažím mluvit opravdu srozumitelně a dbát na to, aby mi bylo rozumět, takže se snažím mluvit obyčejnýma slovama. Mm-hmm. Ale možná ty témata můžou být komplikovaný, tak si prostě pojďme to nějak spolu seskládat, aby když budeme mít pocit, že tomu není rozumět. Určitě, prosím, děkuju. Výborně. Říkal jsem si, že by tu strukturu toho dnešního rozhovoru jsme udělali v takových 4 bodech. Jednak mě by zajímal od tebe jako odborníka názor, jak by byla ta hezká budoucnost, takový jako o čem se ti možná vzdá v těch hezkých snech samozřejmě, a kam by jsme mohli směřovat, jak by mohly vypadat ty firmy budoucnosti, nevím, jaký časový úsek si zvolíš, ale plus minus třeba do 5 let, do 10 let, jestli bys dokázal, pak bychom mohli se zaměřit na tu tvrdou realitu, co se děje teď ve firmách. Takže aby jsme měli nějaký bod A a bod B a pak bychom si mohli mezi tím říct, jaké máme možnosti, jo? Jaké jsou scénáře, kam se firmy mohou dále rozvíjet. No a pak na závěr bych byl moc rád, kdyby se nám podařilo inspirovat každého z nás, nebo hlavně lídry ve firmách, co teď konkrétně může být ten další krok, když bych přemýšlel v horizontu příštích týdnů, měsíců, co můžu udělat. Takže pojďme začít tím prvním, ta hezká vize. Co by si s Tome představoval v těch nejhezčích snech, jak by firmy mohly vypadat za pár let? Já si to nepředstavuju ve snech, já si to představuji i v takových v angličtině, jak se říká daydreaming. Mm-hmm. Snažím se o tom psát, pořádáme na ty témata besedy. Co mi teda nejde, Romane, moc, je časový odhady. Zasmál jsem se nedávno, když jsem našel nějaký svůj článek z roku 2008 nebo 2009, kdy jsem předpovídal, jak bude vypadat HR v roce 2020. tak jsem se musel rozesmát, že jsem se maličko minul. Takže co se týče času, já nevím. Ale když bych šel do takové té mikroúrovně na úrovni firmy, tak si myslím, že je potřeba se posunout, co se týče především, co se týče smyslu a zodpovědnosti. Co se týče smyslu, tím myslím to, že dnešní podnikání existuje proto, legislativa takhle definuje, aby maximalizovalo zisk vlastníka v budoucnosti a můžeme se bavit o tom, proč a jak. Tak si myslím, že bude potřeba se posunout do toho, že peníze nebudou smyslem, nebudou cílem, ale prostředkem k zlepšování kvality života lidí, k řešení jejich problémů, k řešení přežití našeho druhu na zemi. Myslím, že tohle bude jeden ze základních posunů. To znamená pro podnikatele dneska jednu důležitou věc, a to je začít se ptát, proč. Proč já to vlastně podnikám, proč já to dělám, proč vlastně by to někoho mělo zajímat, k čemu to je, komu je to vlastně užitečný a čím. Co se týče té zodpovědnosti, tak dnes, pokud si to ustojím před zákonem, tak můžu vlastně, my říkáme často, prasit, jak je mi libo. Říká se tomu externalizace cizím slovem, neboli přenášení škod na druhé. Jo, to znamená, že prostě kouří mi továrna, jezdí mi někde prostě jeden kamion za druhým, nakupuju někde v Kongu nějaký vzácný kovy, vlastně vůbec ani nevím, jak se to tam těží, jak moc jim to tam ničí vodu a životní prostředí. Tak to je druhá zásadní věc, která se bude muset změnit a ona se už mění dneska. Jestli v něčem vidíme nějaký pohyb, tak je to myslím, že v tomhle, že firmy začínají přebírat zodpovědnost za škody, které každý podnikání nevyhnutelně působí. Což je, myslím, že takovej malej, ale významný detail, že
je potřeba si uvědomit, že každý podnikání škodí. Prostě, že v roce 2015 jsme pořádali konferenci na téma zodpovědná firma, vystoupil nám tam pan Sokol, filozof, a vlastně první věta, kterou řekl, zodpovědná firma je žádná firma. Protože pokud chcete být 100% zodpovědný, nemůžete podnikat. Tak tohle si myslím, že je jako podstatná věc na úrovni té firmy. Potom si myslím, důležitý aspekt té budoucnosti je lokalizace. Je potřeba z takový té anonymní globalizace, takových těch provázaných řetězců se posunout co možná nejvíc zase k tomu, že budeme znát svý dodavatele, svý zákazníky, že budeme prostě sloužit lidem, který známe. Myslím si, že COVID nám v tomhle hodně mohl otevřít oči, kdy jsme viděli, že se zasekla loď v Suezu a najednou nám vlastně vypadla spousta věcí, nebo že v Šanghaji udělali lockdown a teď najednou prostě vypadly další nějaký součástky a teď my jsme tady byli vlastně jako nahraný. Vlna covidu ve Spojených státech, nemocní řidiči kamionů, takže najednou prostě nebyl salát, nebyla zelenina. Že ta lokalizace, a to je jako obrovský téma, o kterým se můžeme bavit vlastně jako v několika dílech, je jako podstatný prvek toho, co se bude muset stát. A poslední, řekl bych, o čem já si často sním a vidím to hodně v zemědělství, tak je to, že z monokultury na zisk zaměřeného biznisu, který musí růst, je potřeba přijít k polikultuře různých ekonomických, podnikatelských modelů, tak, aby tím jediným uznávaným ideálem nebyla jenom korporace, tak, jak je to dnes, kdy vlastně dneska my musíme mít, aby jsme mohli být. A čím víc máš, tím víc seš, to znamená, čím větší je tvoje firma, tím významnější seš. Jo? Když seš na nějakým setkání podnikatelů, takových těch mainstreamových, tradičních, tak velmi často diskuze je o tom, kolik máte zaměstnanců, obrat, všechny takové tyhle ty tradiční kritéria. Tak kromě tohohle toho modelu je potřeba, aby se z okraje, oni dneska ty modelů existuje na okraji společnosti mraky, tak aby se z okraje do mainstreamu začaly dostávat různý spolkový, družstevní, komunitní, sousedský, různý prostě jako modely, o kterých se můžeme bavit tady na konkrétních příkladech, ale víme v přírodě, že monokultura je velmi, velmi zranitelná, že vlastně jako přijdeš kůdce a je to prostě pryč, že příroda, a my jsme vzešli z přírody, je pestrá a je pestrá záměrně evolučně tak, že nebo protože si jednotlivý druhy pomáhají, že žijou v symbioze, tak my, až se zase napojíme znovu na přírodu, což je jeden z velkých problémů dneška, že my jsme se odpojili, my věříme, že příroda dneska už není, nevěříme, že to je matka, tak jak jsme tomu věřili dřív, jak tomu věřili naši předci, ale že to je bezedná lednice, z který si můžeme kdykoliv vzít a bezedný odpadkový koška můžeme kdykoliv cokoliv nasypat, tak až se zase znovu napojíme, a že se napojit budeme muset, pokud máme mít nějakou budoucnost, tak nevyhnutelně ten život bude daleko pestřejší. Prostě monokulturu vystřídá zase polikultura. Mm-hmm. Tak to by byly tři vlastně takové elementy toho mýho snu. Mm-hmm. Já jsem tam cítil čtyři, ale ještě se k tomu potom vrátím a budu mít takové možná stupidní dotazy, ale rozhodně to budou věci, které se můžou někomu honit v hlavě. Jo, jakože řeknu příklad, abych tě připravil psychicky jako podnikatel, tak jako já nebudu mít zisky, nebo jak to teda jako budu dělat a k tomu se můžeme rozvinout nějaké téma a jakým způsobem ten domodobý podnikatel může přemýšlet a že to třeba může být i hezké. A je ještě něco, Tome, specifického, protože bavíme se teďka, nebo každý, kdo sleduje dění ve světě, tak cítí, že dlouhá léta jsme měli nějaký ekonomický růst. Jaký je tvůj názor? Je možné, že ho opustíme a jakým způsobem by mohly vypadat firmy, až opustíme ten ekonomický růst? Nikdy nevím, jak na tohle reagovat v roce 2022. Mně vždycky přijde zajímavý, že ještě v roce 2022 si tuhle otázku musíme pokládat. Víš, že těch dat
už k dnešku, který ukazují, že vlastně na konečné planetě není možný růst. Bohužel je tady spousta takového toho, jak se tomu říká v angličtině, washingu, vlastně snahy změnit realitu v tomhletom smyslu třeba tím, že virtuálním biznisem můžeme vlastně jako podnítit růst, jo, a můžeme růst vlastně, až vyčerpáme ty, ten skutečný svět offlineový, tak vlastně budeme růst tom online, ale není to tak prostě, jako růst budeme muset opustit. Já tady se kouknu do poznámek. Mm-hmm. Pro mě teďka jsme pořádali teďka se slušnou firmou s Tadeášem Žďárským na zemi z neziskovky brněnský, která se věnuje tématu nerůstu. A ten hrozně hezky mluvil v té přednášce na základě práce ekologické ekonomky Jennifer Hintonové o tom, že pokud bychom neopustili růst, pokud bychom, a pak se můžeme dostat ještě i k tomu zisku, tak se vlastně nikdy nevyhneme konzumu, to znamená závislosti na trhu, to je to, že my cokoliv potřebujeme, tak si musíme koupit, to znamená, že si na všechno musíme vydělat, to znamená, že se propadáme hloubic a hloubic do krysího závodu. Nikdy se nemůžeme vyhnout ekologické destrukci, protože pokud firma musí neustále růst, tak spotřebovává vzácné zdroje, rostou emise a vlastně se nikdy nevyhneš tomu vlastně nejvážnějšímu, čemu dneska čelíme, vedle jaderní krize nebo jaderního nebezpečí. Co mě otevřelo oči je, že čím víc pokračujeme v růstu a vlastně i v tom globalizačním, kdy je tady systém nějakých smluv a nadnárodních organizací, které zvýhodňují veliký biznis, to znamená, že velký biznis je stále větší, dochází k takzvané oligopolizaci, k koncentraci biznisu, že velké firmy kupují malý, protože musí růst. A vlastně organickým růstem už to nenaženeš, takže kupuješ další a další firmy, tak dochází k takzvanému podřízení politiky, že vlastně biznis si kupuje politiku, že je dneska legální zaplatit politikům kampaň. Ze Spojených států k nám přišla takzvaná revolving door policy, politika otočných dveří, to znamená, že ty z biznisu jdeš, hezký příklad byl Trump nebo u nás Babiš, vlastně z biznisu jdeš do politiky, tam si přenastavíš legislativu, upravíš si vlastně herní pole a pak se vrátíš do biznisu. A vlastně ti na tom dochází, že tím my přicházíme o demokracii, nastává takzvaná plutokracie, vláda vlastně moci, vláda majetku, zisku a že vlastně začínáš chápat podstatu těch krizí, kterým dneska čelíme, že vlastně pokud my neopustíme růst, tak vlastně nemůžeme vyřešit ten sílící sociální rozvrat, narůstající extremismus, kolabování demokracie, války a ekologickou krizi. Takže opustit růst jednoznačně. Teďka otázka, jak to bude vypadat, co s tím a mám pocit, že nezodpovězená otázka, kterou nevíme, jaký bude to mezi období, jak se vlastně dostaneme z období, kdy měřítkem kvality života je HDP a růst je pro nás všechno, je to vlastně mantra hlavní, jak se dostaneme do stavu, kdy měřítkem dobrýho života bude něco jiného a kdy znovu začneme žít tam, kde bydlíme. A jaká vlastně míra kolapsu nás čeká, protože mám obavu, že nějaká, jo, otázka jak veliká, jak prostě proběhne, jak to bude probíhat, těžko říct. A to je zajímavá debata, protože ten rozdíl mezi tím, co teď, co popisujeme, jakým způsobem je nastavená společnost, jak fungují firmy, jaký máme růst a proto jsem tě pozval do toho rozhovoru, protože já s tebou 100% souhlasím, že ten růst budeme muset dopustit, ale to je tak na míle vzdálená realita, že pojďme opravdu, tohle mně přijde jako nejzajímavější pasáž, pojďme si možná říct, asi nebude mít jako jednoduchý recept, uchopitelný v několika minutách, ale pojďme si říct ty scénáře, jak se to může vyvíjet od nějakého negativního pádu, kolapsu, až mě by zajímal tvůj názor, protože já nějakou představu mám, ale
moc rád bych slyšel, jaké jsou tvé možnosti scénáře, když se nad tím zamyslíš, kde jsme my teď a kam bychom se chtěli dostat, jakými cestami můžeme jít. Ty, já ti nevím, jestli nezůstat společně radši u těch firem, protože tyhle ty velké věci, nevím, jestli já jsem ten kompetentní člověk. Že já mám, určitě, já mám určitě pojďme zůstat u firem, to je téma naše hlavní. A klidně to můžeme odpálit tou debatou ohledně toho zisku, protože každý podnikatel, který tohle sleduje, jak teď uslyší, jako, že teď má nějaký zisk a pak by ho neměl mít. Pojďme rozebrat to takhle po částech. A pojďme možná zůstat v nějaký černobílosti, já to zkusím rozpovídat, ty mě prosím tě skákej do řeči, protože to jsou vlastně z pohledu roku 2022 postkomunistická země jako hodně divný věci. Nebo vlastně jako velmi neobvyklý téma. Ale v podstatě jde o to a já musím říct, že ty věci začínám chápat teprve letos. Vzhledem hodně mi v tom pomohla práce té Jennifer Hintonové, Tadeáše Žďárskýho u nás tady v naší mateřštině, kdy jsem pochopil, že vlastně ten hlavní rozdíl bude v tom, a já to vlastně jako řeknu a pak pojďme do těch detailů, bude v tom, že v té černobílosti dneska, pokud jsme v tom mainstreamovém biznisu, který musí být stále větší, který musí růst, který se porovnává s ostatníma, který ostatní považuje za konkurenci, je zatím nějaká mytologie, proč to tak je, taky bychom do toho mohli jít. Je tam nějaký vlastník nebo vlastně přes burzu nějaký prostě akcionáři, tak tím smyslem je pravidelně zvyšovat ty zisky. Pokud firma ty zisky nezvyšuje, tak je problém. Tak se prostě ten problém musí řešit. Tak z tohohle toho modelu černá je potřeba se dostat do stavu, kdy ta firma, jak už jsem říkal, existuje proto, že řeší něco v nějaký komunitě. Zvyšuje kvalitu života, věnuje se životnímu prostředí. Krásný příklad je teďka Patagonia, že jo, já nevím, 2 měsíce naspátek to proběhlo tiskem, že Yvonne Chouinard vlastně tu firmu daroval nadaci, že jo, je to potřeba říct, že to je miliardová firma, že to je jako korporace. A říká, že jediným akcionářem je dneska planeta, že tu firmu daroval té nadaci proto, aby ta firma mohla ještě líp než v minulosti podnikat proto, aby přispěla k řešení ekologické krize. Tak to je vlastně příklad na té velké korporátní úrovni, kdy možná extrémní, kdy ten Yvonne Chouinard vlastně se vzdal toho vlastnictví, ale takovým tím jako možná představitelnějším příkladem, možná v menším, může být náš People.com, kdy my máme vlastně dva vlastníky, je to malinká firma, naše nakladatelství, vlastním to já s manželkou, jsme SROčko, produkujeme zisk, ale prakticky veškerý zisk jde zpátky do výroby dalších knih, do slušné firmy, do podpory vlastně dalších našich neziskových nebo míň ziskových projektů. Tak ale, že to živí a celkem, i když my jsme taková nízkorozpočtová rodina, možná to není správný příklad, ale živí to slušně naši rodinu, ale není to tak, že bychom vlastně rok od roku zvyšovali nějaké naše jmění a vlastně kupovali další firmy a rostly. Normálně jsme malá firma, která tu svou malost chce udržet velikostí našeho skladu. My máme takovou vlastně jako... A teďka bych do toho vstoupil, protože tady se nám krásně propojí témata, o kterých ty se zmiňuješ podle svých zkušeností. Já bych tady malinko možná řekl nějaký svůj náhled, jak já pracuji s majiteli firem a s lídry. A krásně tam jdou propojit ty témata, protože já se setkávám s tím, že je majitel firmy, on vybuduje jednu firmu se super ziskem a druhou firmu a třetí firmu a on pořád není spokojený, on pořád není šťastný, protože jako ty peníze ho prostě nenaplňují. Koupí si jedno Porsche, druhé Porsche a pořád jako není naplněný. Jo? A proto my vždycky pracujeme na těch tématech i to, co zmínil, toho smyslu, jako proč to vlastně dělá, proč ta jeho firma existuje, komu tím pomáhá. A tam je krásné srovnání, já nevím, můžeme si říct i nějaké příklady tady českých podnikatelů,
A když se s těmi lidmi potkáš a oni mají tu firmu nastavenou malinko jinak a opravdu a mají velmi pozitivní vliv na tu společnost, na to svoje okolí, a když už vydělají nějaký zisk, samozřejmě, že ty lidi berou výplatu a že tam nejsou úplně zadarmo, ale opravdu zpátky ty peníze jsou investované do těch částí nebo do těch projektů, které podporují tu společnost, tak to jde vidět, ti lidi září a jako opravdu tam jde vidět, jako jsou na ní vidět ty prvky štěstí. Takže souhlasím. Máš někde v okolí příklady firem, když jsme teda bavíme se v češtině, tak z toho českého rybníku, kde cítíš, že opravdu ten zisk není priorita číslo jedna a kde mají dobře definovaný smysl, který ta firma opravdu jede? Ano, akorát bych se chtěl vrátit k tomu, o čem jsi mluvil, o té nenaplněnosti. Mohl bych? Ano. Mně ty přijde totiž, že tam jsi vlastně přišel na jeden důležitý kořen. A to je to, že pokud by se nějaký podnikatel chtěl vydat tou cestou, o který tady mluvíme, to znamená s posedlostí růstu přejít k nějakým vlastně jakoby jiným měřítkům, tak to nemůže udělat, pokud sám není vlastně, jak to říct, vlastně jako v pořádku. Jo. Když bych mohl se pokusit to nějak jako filozoficky nebo jakoby vylíst z toho firmního světa, teďka mluvit chvilku o společnosti, abych vlastně jakoby vysvětlil, co chci říct. Jestli můžu, já ti do toho skočím jednou větou, než ty si srovnáš myšlenky. A souhlasím s tím, že je potřeba první vnitřní práce toho lídra, jo, aby vůbec o něčem takovém začal přemýšlet, aby mu to dávalo smysl, aby byl schopný to realizovat v té firmě. To je jenom můj názor na to. Tak. Ta firma, rodina, komunita vlastně je vždycky odrazem toho, co máme uvnitř. Pokud to uvnitř není zahojený, zacelený, tak vlastně je to všechno hlavový, racionální, zavádí se ty věci a není tam, chybí tam autenticita, není to udržitelný, není to v pořádku, takže musíme jít vlastně jako k sobě a do sebe a uzdravit se. Vlastně jde o to, jak už jsem říkal, my musíme mít, aby jsme mohli být, žijeme v materiální společnosti, uvěřili jsme tomu, že musíme mít věci, že to musíme daleko dotáhnout. Problém, který má nějaký svý kořeny a důvody, je v tom, že jsme oddělení od sebe, od druhých, od přírody a od práce. Hodně se poslední dobou mluví o traumatu ve smyslu vnitřního zranění, ve smyslu právě odpojení se od sebe, od vlastních emocí. V té dnešní Zygmunt Bauman tomu říkal hezky tekutý době. Hodně z nás vlastně nikam nepatříme. Koncept domova se nám vlastně úplně rozplyznul. Chybí nám taková ta kotva, jo? Jak říkal Freud, pokud chceš být šťastný, tak potřebuješ lieben und arbeiten, potřebuješ milovat a tvořit. Tak my vlastně, kdo z nás dneska může tvořit, že jo? Vlastně hákujeme, vyděláváme, aby jsme měli, aby jsme byli, snažíme se to daleko dotáhnout a tím, jak jsme vlastně tekutí, jak nežijeme tam, kde bydlíme, jak jsme furt v autech a někam dojíždíme, a trávíme čas vlastně v obklopení lidma, který nám jsou dost často cizí, tak vlastně nejsme obklopení tou smečkou, chybí nám to. A někde vevnitř cítíme prázdnotu, cítíme osamělost, pocity méněcenosti. A čím méně cený si přijdem, tak tím spíš si necháme nabulikovat, že musíme mít, aby jsme mohli být. Jo? A vlastně jsme v takovém tom bludným krysím kruhu, kdy pokud se bavíme o podnikatelství, tak firma je vlastně skvělý nástroj, jak vlastně to daleko dotáhnout, protože buduješ firmu a kupuješ další a jak to říkal ty, prostě a další Porsche a další Melenka a já další, já nevím, ty Maledivy a s soukromým tryskáčem si zaletím na prodloužený víkend někde na Zanzibar a furt je tam prázdno. Tak tohle je základ vlastně. Tohle se musí uzdravit. Gábor Maté, kterýmu překládáme knihy v Česku, říká, že jsme společnost traumatizovaných lidí, vedených traumatizovanými lídry, že vlastně celá ta společnost historicky, jak jsme v nějaký fázi vývoje, tak máme prostě ty vnitřní zranění, že prakticky neexistuje dneska, že by byl v
té západní materiální společnosti zdravý člověk, který by byl napojený na sebe, autentický, který by vlastně nepotřeboval to někam hnát, aby byl vlastně šťastný. Takže a je to hodně, není to individuální úroveň moc, jo, že potřebujeme vlastně se fakt posunout jako společnost. A teprve potom budou možný tyhle ty věci, o kterých se bavíme. Že teďka je to taková vlastně často pro spoustu lidí směšná teorie. Jo, když se podíváš na reformní hnutí v České republice, na podnikatele, který se snaží tady o nějaký jako lepší podnikání, tak dost často tady až tomu teďka na tom srazu říkal, že se snažíme o méně destruktivní podnikání, ale co my potřebujeme je regenerativní podnikání. Podnikání nebo ekonomika, která vlastně uzdraví tu planetu a lidskou společnost, zregeneruje. Ne vlastně, že snížíme tu destrukci. A podstata je vlastně pořád v tom růstu a soukromým zisku. Tak to nejvíc funguje, když takhle naprosto se stotožňuji s tím, co jsi říkal, že každý ten lídr musí jít jako k sobě a polečit si ty bolístky a napojit se zpátky. A proto nejlíp mě fungují nástroje, prostě jak ten uhoněný podnikatel ho vzít do lesa na procházku, jo, vypnout na pár dní. Opravdu si jako zjistit, kdo je, oni nejsou schopní ani si sepsat nějaké svoje hodnoty, nebo co je pro ně důležité v životě, jo, nějak, pak se nedá ani bavit o nějaké autenticitě, protože ten člověk sám neví, kdo je. No. A jak to má potom aplikovat v tom firemním prostředí. A dělá se krásné cvičení, takový jako energetický nebo emoční audit, kdy si jenom sepisují vlastně, co je naplňuje v té práci a co ne, a teď oni zjistí, že mají hlavně těch mínusek za ten den, tak jak můžou být potom spokojení. Takže to jsem chtěl jenom doplnit, že se nemusíme bavit jenom v obecné rovině, ale že jsou konkrétní, jednoduché, zdarma nástroje, které každý může začít dělat. Ale ty jsi tam zmínil regenerativní slovo, regenerativní ekonomika, říkal jsi? Podnikání, ekonomika. Mě to ještě podrobněji popsat? Já bych možná zase sáhnul do zemědělství, kde mám pocit, že ty paralely jsou vlastně oči otevírající, že to tam vlastně jako vidíš, že vlastně dnes mainstreamový zemědělství je takový to průmyslový hluboká orba, těžký traktory, monokultury, růst vlastně produkce, obrovský lány. Víme, že to je průser. Myslím si, že víme, že průser jsou, že monokultury, že jsou průser, to víme bezpečně v lese už dneska. Díky tady kůrovcům, kůrovcovým kalamitám, že máme tady ty smrkový jako monokultury velký, takže myslím, že tam to víme. V zemědělství se o tom možná začíná teprve mluvit, jo, že to je jako průser. A začínáme se posouvat k ekologickému zemědělství nebo k bio, kde už není tak těžká orba nebo tak hluboká orba, ty těžký traktory, je tam víc těch polikultur, ale ekologické zemědělství oproti tomu regenerativnímu, což je vlastně ještě krok dál, smyslem toho ekologického je zajistit nám jídlo bez pesticidů a ideálně moc neničit krajinu u toho. Ale vlastně tu krajinu to nijak nezlepšuje. Krajina je tím průmyslovým vlastně zemědělstvím natolik zničená, že je potřeba ji začít uzdravovat. A to je to, o co se snaží to regenerativní, kde se přemýšlí o cyklech vody, o vlastně celých těch jakoby ekosystémech. A myslím si, že v tom podnikání nebo vůbec uspořádání lidské společnosti je to samé, že buď jsme v té průmyslové monokultuře, kdy se prostě žene jedním směrem všichni stejně, všem jde o jedno, přes nějaký to uklidnění se, kdy se snažíme, aby to nebylo tolik toxický, aby to bylo víc vlastně jako by v souladu, ale vlastně to neopravuje tu rozbitost a že musíme jít dál, že podnik by měl podnikat, a taky nádherný vlastně slovo, podnikat kroky pro to, aby my lidi jsme se uzdravili
aby jsme se napojili znovu na sebe, aby jsme se propojili jako společenství. Že jo, klasický vlastně jako biznis lidi odděluje, když se nad tím zamyslíš, protože čím víc oddělený jsme, tím víc jsme závislí na tom nakupování. To regenerativní by se mělo snažit lidi tam, kde bydlejí, propojovat, tak aby tam znovu mohli začít žít. A tam, kde... Co to je za slovo? Teď ani nevím, jak jsem nevyspalej. Je to anglicky. Nebo rusky. Nebo jiným jazykem. Tam, kde je to patřičný, nebo chci říct prostě, že jo, že jsme tady nějaký jeden z druhů, kromě nás tady je spousta jiných druhů, je tady příroda, je tady celý ten ekosystém, který je nemocný jako blázen. A teď buď budeme pokračovat v té destrukci a žádnou moc budoucnost tady nemáme, prostě skončí to nějakým kolapsem. Otázka je, jakým, že jo, jestli z toho pak vzejde pár jednotlivců, který ten náš druh někde jako znovu obnovějí, a nebo se prostě pustíme do té obnovy. No. A každý podnikatel v tom může sehrát jako důležitou roli. A to je pak zpátky k té otázce proč. A myslím si, že ta otázka proč je i to, co mě může dovíct k tomu znovu zacelení těch ran, který každý v sobě máme. K tomu poznání toho, kdo jsem, kdo jsme vlastně. Že pochopíme, že jsme, že správná odpověď na otázku, kdo jsi, je to, že jsi. Ne, že jsi někdo. Jo, mě napadá ještě k tomu stanovení toho smyslu té firmy, když ta firma opravdu má přesně ty základní strategické pilíře, včetně toho smyslu, že ví, proč existuje, tak i co taky často řešíme, obyčejná věc, jak ve firmě nastavím odměňovací systém. Pokud je nastavený na základě obratu a zisku, tak vedu celou tu smečku právě k tomu, co je problémem dnešní doby. Jo, ta prozisková společnost. Pokud mám dobře definovaný smysl, tak já můžu i ten odměňovací systém nastavit podle toho opravdu, kolika lidí pomůžeme. Jo? A úplně to mění perspektivu všech lidí, kteří jsou pak zaměstnaní v té firmě. Tak to jsem ještě měl potřebu říct. Děkuju, přesně tak. Mám tady dotaz z LinkedInu od Alexandry Kubáčkové. A zřejmě ji zaujalo ten příklad s tou Patagonií. Takže jestli bys Tome dokázal říct, nevím, nakolik dobře znáš ten jeho příběh a předání Patagonie, právě té nadaci, ale Sašu zajímá, jak by ta firma, jak bude pokračovat dál. A to konkrétně dvě věci, kdo ji teďka bude řídit a jestli teda všechen zisk bude na neziskové projekty. Takže nevím, jestli dokážeš odpovědět na tohle. Neskoumal jsem detaily toho předání, ale nedovedu si představit, že by se nějak měnila struktura fungování, smysl a vlastně veškerý ty projekty. Myslím si, že tohle zůstává, prostě pokračuje, tam je nějaká kontinuita. A co je jiný, jenom to, že prostě Šujnárdovi vlastně jsou jako mimo, že vlastně se vyměnil ten vlastník, ale jak říkám, nevím o tom nic, neskoumal jsem to. Na Patagonii mě vlastně fascinuje to, že my jsme vydali jim knihu, já se o Patagonii dozvěděl z té první Šujnárdovy knihy Let My People Go Surfing. Tehdy jsem vlastně jako ji objevil, začal jsem ji jako zkoumat, poslouchal jsem Šujnárda, pak jsme vydali knihu Zodpovědná firma, kterou napsal s Vincentem Stanleym, v roce 2017 jsme tam jeli. Strávili jsme tam pár dní a já se snažím Patagonii uvádět jako jeden z příkladů v té své knize, co si jmenoval. A když se mi teďka aktualizoval vlastně do druhého vydání a koukal jsem na Patagonii, tak vlastně tě nadchne, co toho je jako novýho. Jak vlastně rychle se tam ty věci mění, tím, jak ta firma je jako do velké míry demokratická. Že ty lidi tam nejsou takový ty klasický zaměstnanci, který čekají na šéfa, až vlastně na něco spadne. Jsou napojený na ten smysl, že jako jeden z mých hlavních pocitů, když jsme v té Patagonii byli, tak bylo to, že jsme někde v Greenpeace, víš, že to jsou fakt jako ochránci přírody, který jen tak mimochodem dělají bundy, protože si vlastně na tu ochranu přírody musí nějak vydělat.
ale že to byla jako neuvěřitelná energie. A jako neuvěřitelný příklad toho, jak by vlastně veliká firma mohla vypadat. A mám pocit, že se to propisuje vlastně, že já když přijdu do jakýhokoliv krámu Patagonie, tak vlastně ta kultura je jako copy-paste, jako když seš tý Ventuře v tom kampusu tam. Takže nevím, jenom, jak říkám, nedovedu si představit, že by se vlastně jako změnil nějak ten vnitřek. Ne, nemyslím si. Myslím si, že jako by spíš zrychluje ta snaha jako by přispívat ještě víc. Jo? Že my jsme byli teďka v New Yorku, stavovali jsme se v krámě, bylo to chvilku teďka před těma jejich volbama. A vlastně ten obchod byl oblepený tím, proč je potřeba volit, proč je důležitá demokracie, co je vlastně to riziko. A vlastně celý ten krám byl jako by propagační místnost pro to, aby lidi šli volit. Víš, a proč se Patagonie věnuje vlastně jako by podpoře demokracie, všechno jako strašně dobře vysvětlený. Takže je to nádherný příklad, jak oni umějí ty věci udělat hezky, jo? Že tím, že mají prachy, ty věci jsou strašně drahé. Já jsem si koupil tričko za $50 tam a kulicha za 50, jo? Prostě jako nemyslitelně, jenom jako symbolicky. Šíleně drahý. Tak si můžou dovolit ty věci udělat fakt nádherný, že jo? A vlastně překvapilo mě, že marketingové oddělení jejich je manšaft fotografů a filmařů. A jako dobrých, jako profi fotografů a profi filmařů, který ty věci opravdu hezky umějí jako jakby podat, zprostředkovat a že ten dopad pak může být jako obrovský. A to je to, co Schönard vždycky opakoval, že on sám by vlastně jako neměl žádný dopad, ale když udělá velkou firmu, tak ten dopad může být nesmírný. A to je to, co mě dává naději, proč se furt ještě věnuju podnikání, přestože mě klasický mainstreamový podnikání odpuzuje, nedělá mi dobře. Tak představa, že by takovej můj oblíbený příklad je Janis Samaras, kdyby vlastně se stal takovým našem Ivonem Schönardem, jaký dopad by mohl mít takovýhle člověk, kdyby opravdu vlastně ty své aktivity dokázal použít jako nástroj k záchraně planety, kdyby tam nebyl ten dnešní greenwashing, což je jako obrovský problém dneška, že spousta firemních aktivit se vydává za ekologický, za záchranu planety a přitom je to vlastně natřený na zeleno jenom a podstata toho biznisu je stále ještě destruktivní. Já tady k tomu bych jenom dodal, s Janisem jsme měli taky zajímavý rozhovor a bys otevřel hezké téma právě přes tyto příklady těch významných lídrů a významných firm, a že to je možné. A teďka, dejme tomu, vžijeme se do role podnikatele nebo někoho, prostě mám nějakou firmu a funguji tím klasickým způsobem, mám tam nějakou hierarchii, já jsem nějaký šéf, ke mně vedou, mám pod sebou ty vedoucí oddělení. A teď mě zaujala myšlenka, že bych chtěl mít jako tu spokojenou firmu, ty lidi, mít definovaný smysl. A já když se vrátím k té Patagonii, myslím si, že to právě není založené na jednom silném lídrovi, ale je to už nějaký fungující organismus, ze kterého, i když ten Schönard prostě vystoupí, tak se tam nic nezmění a ten organismus jede dál. Prostě jedna buňka jenom odejde, která má už jinou roli, jinou funkci, jo, v tom celém organismu. Takže jo. Co by takový podnikatel, když ho zaujme ta myšlenka, klidně vem i nějaké zdroje, nějakou literaturu, na čem by mohl začít pracovat, aby někdy měl něco podobného? Zkusil bych nějakou tu literaturu a zdroje, ale napadl mě, ty jsi chtěl nějaký ty příklady, tak já mám moc rád přístup Josefa Dvořáčka ze Sonentoru. A Sonentoru vůbec, jako firmy, která tady v Česku je, to je pro mě příklad, kde je možný zajet pro inspiraci. A podstatný mi tam přijde, jak moc já se o nich dozvídám a že nikdy jsem tam nebyl, jenom poslouchám Josefa a nějak jsme v nějakém kontaktu, tak cítím, že ten člověk, a on není, že tam jsou ještě nějaký další lídři, Tomáš Mitáček, pak je tam nějaká ta rakouská vlastně jako by, to není matka, ale tam, že to je součástí nějakého jako konglomerátu většího, tak vlastně, že to jsou fakt celý lidi, že jsou uzdravený a že vlastně žijou, prostě oni to nepotřebují nikam tahat, nepotřebují nikomu nic dokazovat, prostě to, co říkají, tak žijou, je to jako velmi autentický
A když se podíváš do té firmy, tak je to fakt jako odraz toho zdravého lídra, toho zdravého člověka, který vlastně se nějak uzdravil, který má, ještě u toho Josefa mi přijde strašně důležitý, on má ty kořeny tam, odkud je, že vlastně jako žije tam, kde žili jeho rodiče, prarodiče, takže je součástí nějaký vlastně jako komunity blízkých lidí. A myslím si, že Freud by zatleskal, jo? Že on opravdu jako tvoří a miluje a je milován. Takže tam je to jako by příklad krásný. Co se pak a navíc jenom doplním, že Pepa Dvořáček je ze Zonentoru je i ochotný sdílet, takže dokoliv by se mu ozval, tak si myslím, že ho neodmítne. A to si myslím, že je ještě, děkuji, že to říkáš, myslím si jako součást nějakého pocitu zodpovědnosti, který každý podnikatel, každý z nás by měl mít, že ty věci bychom si neměli jako šmudlat sami pro sebe, ale pokud máme pocit, že by něco mohlo posloužit jako inspirace, že jsme měli nějaký aha, něco se nám daří, takže bychom to měli sdílet. A Josef je v tom nádherný příklad. Tak, hezký příklad pro mě je, a taky jako zdroj inspirace, Jano Košturiak, taky určitě se znáte, kolem něj je taková jako nádherná komunita podnikatelů československých. Díky Jánovi já jsem objevil Dobrý pastěr, což jsem taky v té své knize použil jako jeden z příkladů budoucnosti podnikání. To je vlastně taková soběstačná komunita, možná 700 lidí, který před příchodem do Dobrýho pastěra byli bez domova, byli ve vězení, byli vlastně propadli se až na samý dno společnosti. Založil to Vladomaslá, katolický kněz, který si jednoho dne všim, že vlastně káže, ale že vlastně nic nedělá. A tak prostě mávnul na nějaký tyhle ty zubožený lidi, vzal je sebou do kláštera a vlastně společně vybudovali dneska konglomerát firem, úplně neuvěřitelný, fascinující, který je vlastně ukázkou toho, jak na nějakým vyšším smyslu evolučním postavit na velmi demokratických principech něco, co je vlastně neuvěřitelný, že my žijeme zase ve společnosti, kde vzhlížíme k takovým těm úspěšným a k těm neúspěšným vlastně cítíme despekt a máme za to, že si každý za ten úspěch nebo neúspěch můžeme sám, což je blbost, protože jsme všichni součástí nějakého vlastně ekosystému a pokud žijeme v nemocné společnosti, tak velká část nás je vlastně nemocná a uzdravit se můžeme pouze, pokud spojíme nějak síly. A Dobrý pastěr je pro mě ukázka toho, že je tady společenství, kde prostě se podařilo spojit síly. A Vladomaslák je pro mě lídr s velkým L. To je vlastně člověk, ke kterému já bych se jezdil učit. Jo? Že prostě jsou lidi, kteří rádi čtou knížky, koukají na videa, ale Vlado je jako obrovská inspirace tady v našich končinách. Já nevím, já bych doporučil pochopit systém. Mně přijde podstatný přečít si budoucnost organizací od Frederika Lalu, kde popisuje evoluci vlastně organizací, kterou vlastně jsme prošli a procházíme jako takovej ten jako důležitý systémový, hezky česky, jak se říká, background. A mně hodně, když bych mohl nabídnout dvě jména, tak pomohli pochopit, o co jde v podnikání Douglas Raškov a Jason Hickel. Douglasu Raškovovi tady v češtině vyšla, mám pocit, jedna knížka, ale on toho chrlí jednu za druhou. A je to taky člověk, který strašně dobře umí vysvětlit systém. Takový ty neviditelné věci, které určují, proč podnikáme, jak podnikáme. A Jason Hickel, to je takovej mladý, myslím, že tomu říká ekonomický antropolog z univerzity v Londýně. A tomu tady má vyjít Less is more, méně je více, o nerůstu kniha. A my máme v People.comu taky připravenou jeho první knihu, která se jmenuje Divide, což je o tom, proč se svět dělí na bohatý sever a chudej jich. Vlastně tak jako fascinující příběh, který člověku vysvětlí trošku líp, jak ten svět funguje skutečnějc. Ne vlastně podle té mytologie, kterou my si vyprávíme, že vlastně to, jak chápeme ten svět, je dost často postavený na příbězích, které jsou vlastně nepodložený ničím. Jsou to nějaký historický mýty, které měly někdy v historii nějakého podstatnění, my si je furt vyprávíme. A aby jsme
se z toho dokázali vymanit, tak je potřeba, myslím, jakoby poodstoupit z toho systému a nějak to prostě pochopit. No. Jinak jsme, jako já často dávám příklad řeky, silného proudu, že jsme vlastně jako v řece a ten proud nás nese. Víš, že jestli zkoušel jsi někdy plavat proti proudu, víš, že to vlastně jako nejde, že vlastně se koukneš na břeh a ono tě to nese nazpátek. Tak pokud jsme v mainstreamu, pokud jsme vlastně podnikatel, který podniká proto, aby maximalizoval zisk, porovnává se s ostatníma, takový ten klasický, tradiční, tak vlastně nemůžu nikdy nic změnit. Musím jít na okraj a všimnout si toho, co to vlastně tam jako teče, pochopit to. Ty jsi mě nahrál, no. Protože pokud někdo poslouchá a ať už ho ta myšlenka, jak by mohla vypadat organizace budoucnosti, zaujala nebo ne, tak přesně tohle, to, co jsi teďka zmínil, minimálně se tak nějak podívat z nadhledu na ten svůj život, položit si otázku, jsem opravdu šťastný? Dělá mi to dobře, to podnikání? Opravdu ráno vstanu s široka otevřenýma očima a těším se, mám zdravé vztahy kolem sebe a možná ani se nepouštět do nějakých velkých akcí na začátku, ale první si zmapovat, jak já žiju ten svůj život, jako začít u sebe, tak to mně přijde, že mě dává smysl. A moc děkuji i za ty doporučení na literaturu, kterou zmínil. Já ještě o tom napíšu nějaké příspěvky, aby a ty zmínil, že i People.com to vaše nakladatelství bude vydávat nějaké knihy? Chystáme od toho Hykla, ten, myslím, že český název bude Propast, někdy na jaře příštího roku. A méně je více, to chystají v Hostu brněnským, to by mělo vyjít, už to mělo a nějak se jim nepoved překlad, takže to bude chvilku trvat, ale to je jako velmi, velmi oči otevírající tenhle ten člověk. A píše samozřejmě blogy, jsou s ním nějaký videa, takže komu nevadí angličtina, tak ať si pustí, že jsi na Hykla, určitě. Perfektní. No, takže Tome, za mě, já bych s tebou dokázal mluvit 3-4 hodiny, možná by pak nás nikdo neposlouchal, jo? Ale jako na úvod rozhodně parádní výkop. Je ještě nějaká myšlenka, nějaké poselství, než to uzavřeme, ten dnešní úvodní rozhovor, co bys chtěl sdělit světu? No, takový dvě věci jsem si tady napsal. Ty jsi říkal, vylezu z postele a zeptám se, jestli jsem šťastný. Já bych možná tam dodal ještě jednu otázku nebo subotázku, která možná se jinými slovy ptá na to samý, a to je, jaká je moje úloha. Na té individuální úrovni a v různých rolích, v rodině, v komunitě sousedský a pokud to poslouchá podnikatel nějaký, tak samozřejmě v té firmě, jaká je prostě moje úloha, naše úloha jako by toho podniku. A je to něco, co se nedá vymyslet. Je to něco, co prostě já musím nějak nacítit. Je to něco, co ke mně musí přijít. A to je možný pouze v nějaký formě ticha. Není možný, abych to někde načet, v nějakým jako spěchu, někde na nějakým školení, aby mi to někdo řekl. Je to něco, co prostě buď přijde, nebo ne. A o co líp já se na to napojím, o to líp jsem tím, kým jsem, o co víc jsem tím, kým jsem, o to míň potřebuju se někde předvádět před ostatníma, budovat nějaký velký podniky, předhánět se a všechno, jak má být potom. Jo? A že žijeme opravdu jako v nemocném světě, kde je potřeba se zapojit nějak. Velká otázka je, jak to udělat, pokud jsi dneska podnikatel, který cítí zodpovědnost za nějakých 150, řekněme třeba, nebo víc zaměstnanců a jejich rodiny. A teď jsi v nějakým jako automotiv třeba industry. Jo. A teď co s tím? Jo, prostě něco, co nemá budoucnost. Jo. Prostě budoucnost dopravy není v dalších individuálně vlastněných autech. Jo. Budoucnost dopravy je prostě vlastně v celém přebudování infrastruktury, tak, aby jsme mohli vlastně víc žít tam, kde bydlíme. Doprava by měla být daleko víc veřejná než individuální a tak dále. Jo. Tak pro mě je tohle veliká otázka. Že si myslím, že ten proces může být delší pro podnikatele, který je v téhle situaci, že prostě máš tradiční podnik, který vyrábí vlastně něco pro nějakou velkou automobilovou korporaci, což těch firm v Česku je hodně. A teď se ti začnou hlavou honit tyhle ty myšlenky, začneš se napojovat na sebe, začneš si uvědomovat, že to není správně, zároveň tam máš zodpovědnost za těch x lidí, tak velký otazník, co s tím, ale budeme
touhletou mezifází nějak muset projít společně. Ať tak, či onak. Jo. Teď je otázka, jak to udělat, aby to bolelo co nejméně. Mm-hmm. Tohle by byla taková moje jako otázka na závěr. Jo, jo. A já jsem měl tu čest pozorovat transformaci lídrů v tom pozitivním směru, že opravdu dokázali takhle v tom křečkokole, jak byli uhonění, tak dokázali zastavit, rozhlédnout se, zamyslet se nad tím, jaká je jejich role, kam směřují svoji firmu. A to zdánlivé zpomalení pak znamenalo zrychlení, protože ta firma opravdu, pokud prošla nějakou transformací, tak nabrala úplně jiných rozměrů a těm lidem opravdu to začalo dávat smysl. A takhle, já si říkám, čím víc takových lídrů, čím víc takových firem bude, tak i ta společnost může právě směřovat k těm snům, jak jsme se bavili na začátku. Takže potřebujeme příklady, přesně tak. My jsme v opice, jako homo sapiens je opice, která se učí nejvíc tím, že kopíruje to, co vidí. A zoufale potřebujeme příklady, no. Přesně. Ale musí to být i správný příklady, nesmí to být takový ten greenwashing, dobrowashing, což je vlastně jako velký problém dneška, že spousta reality je natřená na jiný barvy a naše zmatenost je obrovská v tom, jak ten svět funguje. Takže já jsem velký fanda vlastně jako pochopení toho, těch systémů, těch neviditelných sil, které jsou na pozadí toho, proč my děláme to, co děláme. A děkuju. Děkuji, Tomáši, že právě přispíváš nejenom svými příspěvky, přednáškami, i knihami, které píšeš, rozhovory. Je to úžasná práce, která si myslím, že dokáže ovlivnit spoustu lidí a i chod té společnosti. Tak prosím tě, jenom v tom pokračuj a nenech se odradit. Děláš úžasnou práci a já moc děkuju, že jsi přijal pozvání na tento rozhovor. Romane, nápodobně. Děkuju taky. Taky pokračuj. Děkuju. Mějte se všichni hezky. Ahoj.